Čau lidi, já vás zdravím, mé jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Jak už jistě víte z názvu videa, dnes si řekneme něco o top 5 největších záhadách historie. Ještě než začneme, chtěl bych říct, že se omlouvám za to, že nevydávám, ale nemám na to poslední dobou vůbec čas. Dost se teď věnuji rapu a neumím tyhle dvě věci skloubit. By the way, pustím vám teď kousek mojí Hot 16 Challenge, a dám vám do popisku odkaz. Mělo to celkem dobré ohlasy, takže doufám, že se vám to bude líbit. Pokud se necháš očkovat, budeš u mě kokot. Zdravější je i futrovat, jsem si tím jistý na 100%. Dále bych chtěl poprosit, abyste mi hodili follow na osobní profil na Instagramu a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Teď už se jdeme pustit na video top 5 největších záhad historie. Historie vždy vědce fascinovala a fascinuje stále. Pořád existují spousty nevysvětlitelných otázek, na které kdo ví, zda někdy najdeme odpověď. V tomto videu si řekneme o 5 záhadách, které zařadil do žebříčku TOP 5 věhlasný magazín Life Science. Těla z baží. Jedna z největších záhad historie jsou těla, která byla objevena v bažinách v severní Evropě. Zachovala se z kůží i vnitřními orgány. V roce 1965 objevili v těchto bažinách nad 1850 těl. Takřka neporušená těla tam ležela asi od roku 400 před naším letopočtem. Někteří odborníci naznačili, že mrtvoly by mohly být oběťmi rituálních vražd. Ztracené město Helike. Podle historických pramenů nejprve z města utekla všechna zvířata a potom se zatřásla zem. Ti, kteří se vyhrabali z trosek, našli smrt pod obří vlnou tsunami. Lidé v tomto městě uctívali boha moře Poseidona. Až do roku 1861 nebyly o městu žádné stopy, dokud nebyla nalezena mince s podobiznou právě Poseidona. Od roku 1988 pracují archeologové na objevení města, o kterém tvrdí, že bylo skutečnou Atlantidou. Některé nálezy naznačují, že to nemusí být daleko od pravdy. Menhiry v Karnaku. Jedna z nejzajímavějších oblastí francouzské historie. Neolitičtí předchůdci dnešních Bretonců, kteří v tomto období žili před Kelty, vytesali z kamenu přes 300 menhirů. Z bretonštiny men neboli kámen a hir neboli dlouhý. Podle místní pověry to je skamenělá římská legie. Další teorie hovoří o tom, že je stavěli jako náhrobní kameny. Měla to být sídla duší mrtvých. Kdo byl Robin Hood? Příběhy o legendárním pánu anglických lesů zná zřejmě každý. Ale kdo byl skutečný Robin Hood? Tuto otázku řeší historici už několik let. Byl to uprchlík z Yorkshireu jménem Robert Hood, o kterém existují dobové záznamy, nebo to byl Robert Hood z Wakefield? Zjišťování, kdo byl skutečný Robin Hood, je problematické, neboť se časem tohle jméno stalo symbolem pro štvance. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Nezapomeňte mi hodit follow na osobní profil na Instagramu a dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Budu vám velmi vděčný za sdílení, jelikož mi tím vyjadřujete podporu, za práci, kterou do toho dávám. Tohle bude k dnešnímu videu vše. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.